Dobrý den, vítám vás u dnešního videa. Výnos na americkém desetiletém státním dluhopisu zase dosahuje 4%. Určitě bychom našli investory, kterým tato bezriziková investice bude připadat například atraktivnější než třeba akcie elektrárenských společností utilit. Ze všech sektorů, které tady máme, vidíte, že je nejvíce červený, to znamená, že je také nejvíce vyklesaný za ten poslední rok. Za sebe musím tedy říci, že tady vidím celkem dobrou dlouhodobou příležitost. Proto si v tomto videu v rychlosti proletíme čtyři největší společnosti z tohoto sektoru utilit v rámci indexu SP500 a budou to za prvé Next Era Energy, dále Southern Company, Duke Energy a jako čtvrtou tu budeme mít Dominion Energy. Ještě než půjdeme dále, tak já tu v krátkosti připomenu, že tento sektor utilit tvoří především podniky typu elektrárny, tedy výroba elektrické energie, distribuce, ale máme to také plynárny nebo vodárny. To jsou všechno velmi důležité věci, základní infrastruktura běžného života, bez které se prostě nikdo neobejde. Ty, které jsem tady vybral, tyto čtyři, jsou ale primárně zaměřeny na výrobu elektrické energie a také částečně to distribuce. Jako první si představíme tu největší z nich s tržní kapitalizací přes 130 miliard dolarů a to bude Next Era Energy pod ticker symbolem NEE. Na webu společnosti máme tuto mapu Spojených států, abychom viděli, kde všude podnikají, kde mají tu infrastrukturu. A jsou to za větrné elektrárny, soláry, bateriové stanice, zemní plyn, dále tu máme jadernou energii, přenosové sítě, potrubí pro plyn, a ostatní, takže vidíte, že je to pokryté dost. Největší koncentraci vidíte tady na Floridě a to z toho důvodu, že ten podnik tam vzniknul a fungoval jako Florida Power už hodně dávno a od té doby samozřejmě narostl na tuto největší utilitu v USA. Energetický mix té společnosti je tvořený primárně zemním plynem a právě těmi obnovitelnými zdroji, takže je rozhodně napřed před těmi, které ještě používají uhlí. V tomto grafu vidíme tržby společnosti v dlouhodobějším horizontu, které většinu času spíše šly vodorovně, ale nyní docela pěkně rostou. Za minulý rok je to 26 miliard. Můžeme tady si také ukázat čistý zisk k tomu. Ten nám celkem také roste, s tím, že tady byly nějaké dva lepší roky. Předpokládám, že tam prodali možná část nějakých svých aktiv, tak ten zisk tam byl takto vyšší. Rozvaha nám ukazuje rostoucí aktiva, rostoucí závazky, liabilities. Roste i vlastní kapitál, ale také je tu docela vysoký dlouhodobý dluh. Přece jenom ta infrastruktura není levná. Pokud půjdeme na výkaz cash flow, tak vidíte, že to provozní nám tady celkem pěkně roste, 8 miliard, ale s tím rostou taky dost kapitálové výdaje, které jsou vysoké a to z toho důvodu, že ta společnost hodně investuje. Do té své infrastruktury a z toho důvodu tady není žádné volné cash flow. Toto se bude opakovat u všech společností, které tady dnes uvidíme, protože celý ten sektor hodně investuje do té infrastruktury, aby byla moderní a chtějí zároveň tedy, aby se spíše zaměřovala na ty obnovitelné zdroje. Takže Amerika tvrdě investuje a to je vlastně správně, protože podnik, který nebude investovat do nových technologií, Pravděpodobně se neudrží v konkurenci a zanikne. Nexter Energy má zatím velmi dobrou dividendovou historii, kdy tu svoji vyplácenou dividendu na akci každý rok pravidelně zvyšuje. Z historických údajů tady vidíme, že růst zisku byl kolem 8% ročně a trh za to platil nějaké pravé storings ratio kolem 19%. Aktuální kreditní ratingy A minus. Pokud byste koupili akcie Next Energy tady před finanční krizí v roce 2008, někde spali story, někdy s kolem 20 a drželi je až do současnosti, tak by vám to dělalo roční zhodnocení každý rok 10%. Jo, dohromady tady vidíte celkem 366 celá ta investice, takže 1000 vložených tady by vám teďka z toho udělalo 3852 dolarů. A třeba jenom na dividendách za tu dobu by se vám vrátilo 814 dolarů, to znamená, že dividendy by vám už skoro zaplatili celou tu investici a to nepočítáme, to kapitálové zhodnocení. Druhou utilitou tady bude Southern Company, který má market cap tržní kapitalizaci asi 74 miliard dolarů. Velmi často s touto společností byla spojována tady jaderná elektrárna Voutl, kterou ten Southern Company stavěl. A většinou to byly zprávy typu, že stavba té elektrárny bude trvat déle, nebo že se prodraží. Nakonec se to přes ty problémy podařilo postavit a píše se tu, že vlastně tady ten Voutl je první nově postavená jednotka v USA za posledních 30 let. Rozhodně to není něco, co se v USA staví běžně a o to je vlastně tady tento majetek, tato infrastruktura cenější. Aktuální energetický mix společnosti funguje tak, že z 51 je to zemní plyn, 17 jaderná energie, 16 obnovitelné zdroje a 16 uhlí. Vidíte, že to uhlí je na ústupu. Tržby společnosti v dlouhodobém horizontu pomalu rostou tak to vypadá čistý zisk, také spíše mírně růstový trend. A pokud přejdeme na cash flow, tak tady uvidíte tady zase něco podobného jako u toho Next Era Energy. Já je tedy vidět, že ty kapitálové výdaje jsou vyšší než to provozní cash flow, takže společnost hodně, hodně investuje. I zde se jedná o velice pěknou a stabilní dividendou akci, která tu svoji dividendu každý rok pravidelně zvyšuje. Historicky nám to tady ukazuje průměrný růst zisku meziročně 3,7%, price to earnings ratio, které za to platí trh v průměru nějakých 16-17 a kreditní rating BBB+. Pokud byste nakoupili akcie zase někde před tím propadem během velké finanční krize a drželi je do dneška, tak váš roční výnos by se pohyboval kolem 6%, celkové zhodnocení tady 161% a zase jo, třeba jenom na té dividendě by se vám to téměř zaplatila celá ta investice. Tady vidíte vstupní investice 1000 dolarů a za celou tu dobu byste pobrali asi 870 dolarů dividend. Třetí utilitou je Duke Energy pod ticker symbolem DUK s tržní kapitalizací v tuto dobu asi 68 miliard dolarů. Biznis primárně podniká ve státech Severní Karolína, Jižní Karolína, také částečně Ohio, Kentucky, Indiana a Florida dohromady má asi 8 milionů zákazníků. Energetický mix vygenerované elektrické energie zatím vypadá tak, že je to z většiny zase zemní plyn 45%, pak tady máme nějakou jadernou energii, uhlí a zbytek v podobě obnovitelných zdrojů. Zase ten podnik se snaží o to, aby upustil od toho uhlí. Tržby společnosti šly v minulých letech spíše odrovně, třeba se tu teď nějaký menší růst objeví. Podobně to vypadá s těmi čistými zisky, zase vidíte celkem stejné hodnoty, jenom je tady nějaký větší propad během covidového roku 2020. Výkaz cash flow je stejná pohádka, tady vidíte, že se nám trošku propadlo meziročně na nějakých 6 miliard, a kapitálové výdaje jako vždy vysoké, takže také velké investice. Graf vyplácené dividendy na akci vypadá trošku jinak s tím rozdílem, že tady v roce 2006 tu dividendu museli o něco málo snížit, ale od té doby zase vidíme pravidelný stabilní růst. Historicky tu vidíme průměrný růst zisků okolo 3%, což není moc a trh za to platil v průměru nějaké price to ratio 16%. Pokud byste nakoupili akcie tady před velkou finanční krizí a drželi je do dnešního dne, tak by to znamenalo průměrné roční zhodnocení asi 5,5% a celkový výnos 132%. Vidíme tu znovu stejný příklad toho, že tisíc dolarů investovaných by se vám vrátilo na dividendě v hodnotě asi 850 dolarů. Jako čtvrtou poslední utilitu tu budeme mít Dominion Energy pod Ticker symbolem D, jehož tržní kapitalizace vychází asi na 41 miliard. Oni nejvíce podnikají ve státech Virginia a Jižní Karolína, s tím, že tady ten energetický mix se tady skládá zase nejvíce z plynu, je to 42%, dále jaderná energie 17%, uhlí 19% tady v té Jižní Karolíně je to zase plyn 44% a na druhém místě uhlí 30%. Ale je tady také nějaká hydroelektrárna nebo i ta jaderná energie. Tržby společnosti nám v tom minulém roce trošku poskočily nahoru, což je pozitivní, akorát, že zisk ten bývá dost volatilní, občas nahoře, občas dole, nejvíce dole, tady samozřejmě během covidového roku tam byla ztráta. Výkaz cashflow asi zase nikoho nepřekvapí, v tom poměru toho provozního vůči těm kapitálovým výdajům, které jsou tedy vysoké, hodně investují. Tady je vidět nějaký pokles, to možná proto, že společnost tam odprodávala nějaký ten svůj majetek v minulých letech, takže je to možná také důvod, proč to pokleslo. Vyplácená dividenda společnosti v minulosti celkem pěkně rostla, ale to jenom do roku 2019-2020, kdy museli částečně snížit a upravit jí, ale Možná, že to vypadá, že ji zase budou chtít nadále zvyšovat. Pokud se tady podíváme na tu historii, tak vidíme, že v průměru je ten růst zisků pouhá 2% a trh většinou platil průměrné price-earnings ratio kolem 17%. Nákupem akcí tady třeba před tou velkou finanční krizí, pokud byste je drželi do dneška, byste na tom měli pouhé roční zhodnocení kolem 4%. V podstatě by to byly jenom vaše dividendy. Investovaných tisíc dolarů by třeba jenom na dividendách se vrátilo v hodnotě 800 dolarů. Jo, kdo by samozřejmě ty akcie prodal tady před tím větším propadem, jo, tak ten by na tom byl asi výrazně lépe, kdo je drží do dneška, tak zatím je to jenom prostě dividenda a nic jiného. Tak to bychom tedy v rychlosti proletěli tady ty čtyři Největší podniky podle celkové tržní kapitalizace v tom sektoru utility indexu SP500. Na každý ten podnik jsem dělal v minulosti video, takže pokud byste chtěli vidět detaily té společnosti, tak si to video můžete najít a pustit. Pokud by vás zajímalo, zda jsem v minulosti nedělal video na nějaké téma nebo společnost, tak stačí tady kliknout na ten vyhledávač a napsat tam třeba právě to Next Era Energy, a ono vám to tady hnedka. Ukáže výběr. Jo, ono, to asi není srovnáno podle datumů, spíše je to tady rozházené, ale například třeba to video zaměřené přímo na tu společnost, to mám hned tady. Ono už je staré, je to před dvěmi lety, ale pokud by vás zajímal ten základ toho biznesu, jak ta společnost funguje, jak podniká, co dělá a jaká tam jsou rizika, tak samozřejmě to video je na to ideální. Ta valuace, která tam bude, samozřejmě bude stará, protože bude vycházet ze starých finančních čísel. Jo, tehdy třeba ani před dvěma lety nebyly tak vysoké úrokové sazby jako dneska, takže to na to samozřejmě může mít také vliv. Mezi těmi velkými utilitami podle tržní kapitalizace můžete ještě najít tento podnik pod ticker symbolem PCG, označený nebo pojmenovaný jako PG&E, možná, že vycházelo z nějakého starého Pacific Gas and Energy Tady je vidět v minulosti hodně velký propad ceny akcie z nějakých 70 dolarů někam téměř k deseti. A to z toho důvodu, že ten podnik byl žalovaný za to, že způsobil požáry, myslím, že někde v Kalifornii, protože nějakým způsobem neošetřili dostatečně vegetaci u té přenosové sítě nebo něčeho takového. Pravděpodobně to způsobilo požáry a velké škody i na životech. Já jsem se tím podnikem nikdy nezabýval do podrobná, ale pokud byste na něj narazili a viděli tady ty obrovské propady, tak je to samozřejmě způsobeno těmi problémy s požáry. V tuto dobu jsou dividendové výnosy těchto společností zhruba ve výši kolem 3, 4 nebo 5 a to je možná také důvod toho, proč třeba někteří investoři dávají raději přednost těm bezrizikovým desetiletým dluhopisům USA s tím yieldem kolem 4 než třeba aby drželi akcie těchto utilit nebo elektronických společností, které tedy můžou být více volatilní. Utility se často mohou považovat za takový defenzivní sektor, podobně jako třeba consumer staples, consumer defensive. I když já si myslím, že teďka ten consumer staples sektor je dost předražený a ani ty dividendové výnosy tady nejsou moc lákavé, kdy sotva dosahují 3%. Jo, když to u těch utilit, tam jsou to alespoň nějaké ty 4%, možná, že se to třeba blíží i někde k 5%. Takže v tuto dobu si myslím, že defenzivní sektor utilit je možná asi lepší příležitost, než přeplácet za consumer staples Coca-Colu nebo Pepsi. Pokud bych si měl z těchto čtyř společností vybrat jednu, do které investovat, tak to bude velice pravděpodobně Next Era Energy a ani nebudu o tom dlouho přemýšlet. A to z toho důvodu, že ta společnost se mi líbí v tom, jak je napřed, co se týká těch investic do těch obnovitelných zdrojů a dalších. Jo, když to tyhle ostatní se ještě musí tam prát nějakým způsobem s tím uhlím, hodně investovat další prachy a tady ta Next Era mi prostě přijde, že má před nimi výrazný náskok. Pro ty z vás, kdo nechtějí vybírat samostatné společnosti, vždycky tu máte možnost investovat pomocí ETF. Tady na té mapce vidíme třeba největší ETF pod ticker symbolem XLU zaměřený na americký sektor utility pro index S&P 500. Vidíte, že v dlouhodobém horizontu je to celkem stabilní, pomalý růst, takže to není úplně špatné. Jo, pokud byste nakoupili zase před velkou finanční krizí, tak toto ETF -ko by vám přineslo zhodnocení asi 60%. Pokud byste nakoupili po krizi, tam by to bylo výrazně lepší, bylo by to 114%. Tady v Evropě nás však bude zajímat ta UCIC označovaná verze ETF, v tomto případě to iShares od Blackroku na S&P 500 sektor utilit. A zde máme klíčová data jako kód, pod kterým toto ETF -ko najdete. Je akumulační, takže nemusíte řešit vyplácenou dividendu a celkový poplatek touto expense ratio je docela pěkných 0,15%. Možnosti, jak využít tady toho poklesu na sektoru utilitu, tu tady máme, ať už jde třeba o nákup samostatných společností, jednotlivých akcí nebo pomocí ETF na tento konkrétní sektor. Já třeba například mám ve svém portfoliu jenom dvě utility. Jedna je právě Nexera Energy a ta druhá je španělská Iberdrola, která ale podniká i v Evropě a v USA pod názvem Avangrid. A musím říci, že jsem s oběma dvěma velice, velice spokojený v tom tedy, jaký mají energetický mix. Jsou obě regulované a v podstatě ani nevím, že v portfoliu mám. Oni mi pomaličku meziročně rostou, plus mi sypou dividendy a tak se mi to líbí, žádné vzrušov se s nimi nekoná. Pro mě to jsou dvě naprosto pasivní investice, aniž bych okolo toho měl nějaká dramata, jako jsou tady v České republice, okolo Čezu, kdy minoritní akcionáři musí neustále něco šnobrovat na Twitteru jo, a vyjadřovat se k tomu. Mně tohle je úplně jedno, já tady jenom pasivně Sbírám dividendy od NextEry nebo od Iberdroly a také koukám, jak to pomaličku meziročně roste. Zatímco investiční plebs teďka hýká nad další aktuální populární trendy věcí, což je AI a přeplácí za akcie Nvidia a dalších těchto z těch super mega maxi caps společností, tak vy ostatní tu máte možnost investovat do podhodnoceného sektoru celkem oproti těm ostatním v podobě utilit ať už tedy do samostatných akcí, nebo minimálně alespoň v té podobě toho etf -ka. OK, já si myslím, že tak to by to bylo všechno, kdo chcete, máte tedy možnost akumulovat tady sektor utilit celkem levně, pokud ho máte v portfoliu podvážení, chcete ho navýšit, tak teď je docela dobrá příležitost. Samozřejmě nečekám, že by se tu objevil růst nějak brzo, protože FED stále drží vyšší úrokové sazby a ty na to mají prostě vliv. Zbývá mi tedy už se s vámi jenom rozloučit, děkuji vám za váš zájem při sledování těchto videí, za vaši podporu. Nezapomeňte dát také odběr tohoto kanálu a určitě se uvidíme v budoucnu u dalších epizod. Ještě jednou díky a naschledanou. Na závěr tu mám upozornění. Investice zahrnují rizika, výnosy nejsou zaručeny. Každý investor by si měl zvážit, jakou částku si může dovolit investovat. Může hrozit částečná nebo úplná ztráta vašich peněz. Na výsledky má vliv mnoho faktorů. Vaše celková diversifikace a investiční horizont. Vždy investujte tak, aby vše odpovídalo vašim osobním potřebám, plánům a toleranci rizika. Veškerá videa mají pouze informační charakter. Vyhledávejte další informace, porovnávejte přístupy a vzdělávejte se.